kategorie Objev roku. Charlie Strait. David Dale. Mám tě pod kůží, všechno zlý smáš, svět mi tě dluží, všem mým nocím se zdáš. Světý důkaz, že funguje svět, pondělý úkaz, smysl všech věd, do nebe průkaz, tak zapomeň to zlý. Sunflower Caravan. Tak, to byly tři nominovaní. To znamená, akademici, na vás bude, jak rozhodnete, komu dáte šanci. Koho označíte jako objev roku za rok 2009. Hlasujeme teď, zdá se, že už jste to čapli. A já bych ráda pozvala dalšího hosta. Neméně krásného, i když je to muž. Je to slovenský výborný skladatel, producent, člen legendární kapely Elán. Vašo Patejdl. Dobrý večer. Vy přijdete a s vámi se rozleje něco tak jako zvláště dětskýho. Vašo, můžu být jako osobní? Já to zkusím, ne, nebude to nějak laciný. Já bych vás chtěla o něco požádat, protože já 15 let, ale opravdu, bez keců, čekám na to, že vás potkám. A já za 15 let, co v té branži dělám, jsem neměla šanci. A 15 let si říkám, že vám řeknu, že jste mě prostě naučil rozlišovat, že cit je cit a blud je blud a jak to vlastně je, protože nikdo by nezaspíval tak krásně to a kně si moja, tak potom mě nevím, zaspíváte to. Já vím, že je to osobní. Pojďte, dáte to, vy to pro mě uděláte. Jsme se nedohodli. Nedohodli, tak pojď. A kně si moja, tak potom mě nevím, či já si. Je. Děkuji moc. Jsou hezký věci, ani nevíte, zase 15 let z toho budu žít, jo. Tak objevy na Slovensku, máte vy dost objevů? Já si myslím, že ano, máme jich tam dost. A jméno jednoho toho nejlepšího? Prozraďte nám to. Nespomínám si. A jsou to bezejmení, protože stále ještě musí dřít, pracovat, aby jejich jméno něco znamenalo. Já jsem dost často v Čechách, takže... Vážně? Já musím víc chodit s otevřenýma očima. Objev roku je kategorie, kde právě teď, tuším, že dohlasovali akademici. Zastavím hlasování teď. Malinko si počkáme. A já už to vím. Budete to vědět taky. Toto je objev roku. Vítězem v kategorii objev roku se stává Charlie Strait. Širší nominace byly ještě No Panic s Ivou Freelingovou a skupina Lesní zvěř. Toto je objev roku 2009. Pánové, prosím. No, tak já nevím. Já duším. Jo, děkuji. Vaše Patejdle předává Anděla pro tenhle objev. Pánové, je to na vás. Krásný večer, dámy a pánové. Mě strašně buší srdce, možná to nevidíte, ale já to cítím. Je to krásný pocit, nemyslel jsem si, že ta cena bude až takhle těžká.
Víte, já jsem hrozně rád, že tady Česká akademie populární hudby podporuje tak mladé kapely, jako je Charlie Straight, Sunflower, Caravan a tak dále. A takže si myslím, že jim zasluhuje to největší naše poděkování. Díky moc. Taky bych chtěl poděkovat našim rodičům, našemu týmu, který s náma hrozně vášně ve spolupracuje, a producentovi naší desky, Michalovi Novákovi, z jednoho skvělého serveru pro kapely. A myslím si, že úplně to největší poděkování patří našim fanouškům, kteří jsou naprosto bezkonkurenční a z každého koncertu dělají nezapomenutelný zážitek. Takže doufám, že se i s váma uvidíme třeba v létě na festivalech. Hezký večer!